Ladies and gentlemen, je právě tolik, kolik je hodin. Je úterý odpoledne, dámy a pánové, je tady čas na klasiku. Farming Simulator 22. Otvírám bránu mého družstva.
To není normální, pičo. Normálně to si prdel.
vole. Dělá. Čo? Ta je vymrdená dneska úplně, vole. Neskutečně, ty vole. Tak to vole, dneska úplně, vole, píčo. Do hajzlu už, ty vole. Píčo, vole. Neskutečně, ty vole. Hunga. To musím udělat jinak, ty vole, já jsem odsos, vole. Mě. No, tak to uděláte jednoduše, vole. Tady vezmete tu trasu vymrdanou, vole. Ty vole, proč já to tak teď říkám? Ty vole, kudy to jedeš, vole? Aha. To asi jinak nebude fungovat. Ne. Kudy to jede, vole? Jebe ti, vole? Najíždí tam tudy, vole, a je to, vole. Ne. Nazdár, vole, mrdám. Tímhle bych to mohl teoreticky mít vyřešený. OK, OK, nazdár bazár.
kurva. Nazar, to je single player.
Vole, Tatra má problém, vole. Rambus, vole, Tatra má problém, je tohle normální. To pořád má Tatra problém. No. Oši. Tu sám, jenom problém. Jenom problém. Otroci, zadarmo jsou drahý, zadarmo jsou drahý. Opravdu. Ty vole, to jsou idioti. Vypadí. Neď pindě vole, neď.
vole, já nemůžu hrát. Dobrý ráno, toho už jako krhal a je zase vidět, jinak trambus hosí se nukle. Kurva zase plaval, budu to muset postřít.
za problém do piče. To idiot.
trošku hlas. Ne dohaj si vola. Tam nehaj ty vola. Čo to sú buzeranti ty vola. Pojď se kurva vola. Máme se. Je
Thank you.
Nazdar, Angie. Nazdar, nazdar. Watch drumming tutorials without Wi-Fi and jam uninterrupted. Try YouTube Premium free of charge. Bravo! To je úplně blbá. Tohle cítka je úplně jalová.
Vole, tam jede, vole. Co tady vyrábíte, vole? Vole, proč ty se nesložíš do piči, vole? To je normální, vole. To hrozný idiot. Za problém do piče, vo. No. No. Neříkej, ty vole. Huh?
Pár fotoček. Nazdar, kani, nazdar, nazdar. Jak se mají, pánové, dámy a pánové, jak žijou, jak se daří, jak se vám hospodaří? Já hraju pořád 22. Pracuju, teď nemůžu. Pojedu do družstva vysypat tak veličku. Ukážu. Tak, tady vyjíždíme do družstva, takže po levé straně jsou slepice. Co mají málo falšit, to je 516, 303. Black VSS PS2, Rambus, Lios, Skoda, MTS 706, Petra 815.
před náma 160 hrále z Trakunice. Ta jednička to byla tady před náma. Petro 72-11 hrál SKS Trakunice. MDčko. BS, tamhle je Avie. Tady mám Punťu, nazdar Punťo. Máš chceš rád? Kristal, Škrovka, Řezačka, Ifa. 512, 514, 80 Kristal. No jo, Punťa nemá co jíst, chudák. Už jo, pojď Punťo. No, papej, hodnej Punťa. Ifa s postřikovačem, srdcí mašiny. Ufa. Tak. Teď jsou mašiny. Tak si jdu ještě Kvernaland mačkač, Talup. A ahoj. Alvě. Pak je tam. Tady je Fichtu Pionýr. 250, Trabant a Lada Niva. Moji zaměstnanci. A 70 ta teď nahrabuje a 270. Je v jedničkou, ne? Myslím. Jestli myslíš tuhle nápovědu.
No, to je otázka. Až bude čtvrtek, bude mi líp. No a tak nestěžuju si, no, pohodička. To u tebe. A jo. Je úterý, no. Říkám, že to je čtvrtek, bylo by to zase lepší. Dočkáme. Jedou, kluci, jedou. Otečka.
post na Karitu. We'll be right back.
Tak, dámy a pánové, ladies and gentlemen, máme hotovo. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, já vám děkuji za pozornost a mějte se krásně. Čau, čau. Loučí se Honza Musil.